bychom se teď mohli zadívat na tuhle krásnou mladou dámu. Koho vám připomíná? Já, když jsem mi viděla, já jsem z vás hotová. Já vidím Boženu Němcovou, jak vyšitou. Vy jste pravnučka. Já jsem třikrát pravnučka Boženy Němcové, ano. Počkejte, vaše jméno, to jsi nechala, jo? Já jsem se nechala své jméno. Jste si nechala svoje jméno, jste na to hrdá, jo? Jsem na to hrdá a dokonce je to tak, že všechny moje tři děti mají moje příjmení, domluvili jsme se tak s manželem, takže já mám tři malé Němce. Takže manžel je také jako hrdý na to, že jsi vzal pravnučku Boženy Němcové. Ano, přes nějaké peripetie s matrikou nakonec to dopadlo, takže já mám svoje jméno a děti se můžou tím pádem jmenovat po mně. Řekněte mi, je to stylizace do podoby Boženy Němcové, nebo je to tak? Je to tak, prostě jsem se tak narodila, tak vypadám, jak vypadám a nosívala jsem dřív ještě sepnuté, stažené vlasy, takže pak jsem samozřejmě i byla vizuálně ještě o něco podobnější. Já se nedivím, že se o ní psalo jako krásné spisovatelce, které každý je, ze které byli muži hotoví. Jsou z vás muži hotoví? Já doufám, že manžel pořád ještě ano. On tady stojí, usmívá se a přikivuje, takže máte to dobré. Máte tady několik dětí? Kolik máte? Tři děti mám. Dva syny a prostřední dceru. I v tom se v podstatě z části podobáte Boženě. Tak to nebyl rozhodně záměr se přiblížit rodině. Prostě to tak přišlo, že máme dva syny a dceru. Jak v rodině vzpomínáte na Boženu Němcovou? My na ní moc vzpomínat nemůžeme, protože bohužel tam není taková ta rodinná kontinuita toho předávání informací, protože prostě ti lidé zemřeli dřív, než mohli svým dětem povyprávět. Tak, jak se většinou jsou teď moderní dědečko vyprávějí, tak to třeba vůbec nefunguje, protože třeba dědeček mého otce zemřel asi 10 let předtím, než se můj otec narodil, takže tam vůbec nebylo tohleto možné. Takže v tomhle ta kontinuita chybí, ale samozřejmě jsou spíš nějaké domněnky, názory, něco z literatury, něco z nějakých kusích vzpomínek právě třeba těch předků. Ale v podstatě nevíme nic víc, než co se dočtou čtenáři dopisů, knih, publikací. Takže je to v podstatě na stejnou. Když jste byla ve škole a vědělo se to o vás, co na to okolí, anebo i teď, co okolí na to? Teď jak na vás reagují? Já to moc veřejně neventiluji, protože mně to připadá, že není to moje zásluha, že jsem se narodila právě do této rodiny. Snažím se dělat čest svojí rodině, ale bez ohledu na to, jestli je to rodina Boženy Němcové nebo kohokoliv jiného. Prostě člověk nechce udělat ostudu svojí vlastní rodině. A ve škole musela jste Boženu Němcovou přednášet vy? Naštěstí nemusela. Já jsem se tomu snažila pokud možno vyhnout tomu, abych vůbec to připomínala. Samozřejmě vždycky na to někdo přišel časem. Takže i třeba u maturity, ač jsem teda si vytáhla otázku antika, tak nakonec jsme se k Boženě Němcové taky prokousali. Ale naštěstí jenom náznakem. Je to výhoda mít tohle jméno? No nevím, jestli je to výhoda nebo nevýhoda. Jiné jméno jsem nikdy neměla. Neuvědomuji si, že by mi to k něčemu pomohlo. Smím se zeptat, vy jste vystudovala co? Já jsem vystudovala vysokou školu, já jsem speciální pedagog, pracuji jako logoped nebo jako učitelka. A vztah k psaní? Tak samozřejmě v rámci těch studií jsem lecos napsat musela. Bavilo mě to, ale že bych měla literární ambice v tom smyslu, že bych se chtěla stát autorkou významného díla. Tak. Je někdo v rodině, kdo tyhle geny zdědil? Spisovatelem nikdo není, ale samozřejmě všichni více či méně občas někde něco musíme literárně zpracovat. Ať už co by teda beletristický útvar nebo nějaký odborný, takže samozřejmě musíme nějakým způsobem. Četla jste všechny? Všechny knihy jsem určitě nečetla, ne. Ale řadu. A co dětem četla jste pohádky Boženy Němcové? Čtu jim pohádky, vyprávím jim pohádky, ale přiznám se, že už to musím trošičku překládat malinko. Já už ten slovník těch mladých... Ten slovník přeci jenom, děti všechny jsou malé, nejstaršímu synovi je 10 let, takže i když mají rádi ten jazyk a syn už je schopný si to dobře přečíst a porozumět, tak přesto jim to trošičku tlumočím. Měla jste takovou pohádkovou babičku nějakou? Já jsem měla báječné babičky,
Obě jsem je měla moc ráda, jednu babičku ještě pořád mám. Hodně se mi věnovali, ale že by to byly takové pohádkové babičky, které by sypaly z kapes moudra, ne, byly to prostě ženy své doby, pracující ženy. A vlastně s těmi původními dětmi Bořeny Němcové se stalo, co ty už nežijí vůbec? Dávno, samozřejmě. A co měly ty děti? Tak... Už taky ne, protože vlastně už nežije ani můj děda, což byl vlastně pravnuk, takže ten už taky nežije, tak samozřejmě ty generace před ním. Říkám, ten tatínkův pradědeček, ten zemřel asi v roce 46, takže to už je opravdu všechno dávno. Takže zůstaly tyhle podoby. Takže jsme zůstali my, ano. Zůstali jste vy a tahle podoba. Tak, ano. Vlastně takže... i dcera je dost podobná, akorát dcera teda je světlovlasá. Takže vy pracujete jako speciální pedagožka. Ano. Chcete v tom pokračovat dál? Nebo? Určitě, ta práce mě moc baví a jsem ráda, že je možnost různých vlastně možností, co dělat v tomhle oboru. Ať už učit nebo pracovat jako samostatný logoped a další řada různých dalších možností. Takže to mě hodně baví a jsem ráda, že mi to dlouho vydrží a že budu úspěšná. Takže vypadáte spokojeně jako rodina, takže já vám přeju, vám to dlouho vydrží a děkuji za rozhovor.